víkendu. Třetice všeho dobrého. Já doufám, že tím i skončíme teda, protože mě překvapilo, že jsme vůbec pokračovali. Zatím jsme se docela dost rozpovídali o Disneylandu. A to asi tím, že to je jako velký zážitek a je to v nás jako velký zážitek. Velký asi to bylo hodně naivní, ta představa, že bychom to třeba mohli zvládnout a ukončit dřív. Že z toho uděláme 30-minutový podcast. Tak. Já bych začal možná jednou věcí. Ozvali se mi, že se tady mluvil v těch předchozích dílech o cestovní agentuře český, která se specializuje na Disneyland. Přišel e-mail. Ano. A e-mail byl si v podstatě v tom, že agentura skončila. Aha, tak. To je docela dobrý e-mail. Důvodem je teda koronavirus, nebo oficiálně, protože museli vrátit všem lidem peníze, protože se Disneyland zavřel. Což jako pro ně OK, oni mu nic nepřišli, akorát, že nic nezískali, protože pracovali vlastně zadarmo. Hmm. A fungují teda na tom, že to mají za stejné ceny, jako když si to koupíte sami na webu Disney a přihazují si na to jakoby fíčko za svoji práci. Aha, takže skutečně je to, co jsme se bavili, ty dvě varianty, že by měly teda buď nějaký lepší ceny, pak by to dávalo asi všechno mnohem větší smysl, proč mít takovou agenturu, a nebo že to je teda za služby, že ti všechno zprostředkujou. Takže to bylo za služby, že ti všechno zprostředkujou, ale jinak nabízejí v podstatě to samý. Takže dá se říct, že kdybym jsme se rozhodli teďkon, že tomu rozumíme a chceme s tím udělat agenturu, tak bychom přesně tak to mohli udělat. Ale na druhou stranu bychom museli mít tak jasně nějaký právníky, protože bychom museli zařizovat těm lidem cestovní pojištění a což je zase věc, vyřizovat jako zavazadla. Jednoduše, věc. Ale ale je to náklad, ale to platí ty lidi si jako to cestovní pojištění. To sice platí, ale ve finále, když si to spočítáš a půjdeš kolem a kolem, tak v podstatě, kdyby měli lepší ceny, tak to přece pro ně bude smysl. I větší zisk. Jo? Protože pro ty lidi to vlastně pořád bude relativně kolem. Jako tady, jak jste to zmiňovala ty, asi s nimi jako nejezdilo každý měsíc prostě 1000 lidí do Disneylandu. Ten trh tady v Čechách, není, ten Disneyland prostě není. Myslím si, že to dopadlo tak, že jako proto to ani nebyli zajímaví pro Disneyland, aby s nima řešil nějaký třeba lepší ceny nebo něco podobného. Oni vlastně čekali na rozjezd, který nepřišel, protože přišel dojezd díky koroně. Tak, dá se říct, že tak. No. Takže, tak to je smutný zase na druhou stranu. Takže neušetříme. No, ale my už jsme tady řekli pár věcí, jak ušetřit. Tak. My jsme vlastně byli limitovaní dokonce časem. V podstatě nahrávací zařízení řeklo a dost. A my jsme tady zapomněli vlastně shrnout, jak to posledně finančně dopadlo, jen si udělat takový rychlý sčot. Přesně takže když my se k tomu vrátíme, tak to bylo vlastně nějakých 8 tisíc za cestu, potom nějakých 35 tisíc za ubytování pro 4 lidi v středně drahém hotelu s výhledem na jezero a Disneyland. Se snídaní a lístkama v ceně. Uh-huh. Takže to bylo 35. Potom 17 tisíc stálo jídlo, co bylo potom dodatečně ještě v Disneylandu zase pro 4 osoby, s tím, že jedno bylo 3letý. A poslední výdej? Poslední 15 tisíc byly suvenýry. 20 tisíc. 20 tisíc, pardon. 20 poslední výdej byl 20 tisíc na suvenýry. Takže dohromady to bylo 80 tisíc za 5 dní naplno strávených v Disneylandu. Ano. OK, tak tím bych vlastně cenu uzavřela. Pokud by to někoho zajímalo, rozhodně si poslechněte ten druhý podcast, protože tam jsme se skutečně celou tu dobu v podstatě věnovali jenom prachům, protože jsme materialisti jak prase. No, a teďkon to pro nás úplně nejzajímavější, pro vás doufám taky, a to jsou samotné atrakce. Můžu doporučit třeba, my tady před sebou máme otevřenou mapu. Pořád. Kterou jsme si tam vzali. Jestli chcete, klidně si teď ťukněte disneylandparis.com a tam je přímo mapa, tak si můžete otevřít a to mi, jak to budeme říkat, tak to třeba pro vás bude takový jako jednodušší si představit. A zároveň interaktivnější. Já bych jako prošel nejdřív Disneyland Park, pak Walt Disney Studios, protože tak jsme to i měli. No, já bych taky na začátek potom řekla, jaký je rozdíl tam. Rozdíly v jednom jsou princezny a v druhém nejsou. Disneyland Park je fakt jako země, fantazie, pohádek, je to navázaný přímo k těm filmům pohádkovým, který Disney dělal.
a Walt Disney Studios jsou trošku víc jako na zákulisí filmový efekty a podobně. Jak se kreslí, jak se natáčí, všechny možné animace, jak fungují, jak se vymýšlely jednotlivé postavičky do jednotlivých pohárek. To pro mě třeba bylo úplně nejkrásnější. Návštěva vlastně z celého Disneylandu bylo právě tohleto. Je tam i jedna věc, která je naprosto legendární. A to... Tomu se dostaneme. Takže pojďme na to. Disneyland Park, vstupujeme do parku. Co tak, vidíme? Vemte si mapu, přijďte, podívejte se na vchod, což je vlastně, jak jsme tady zmiňovali, hotel Disney. Mm-hmm. Je to ve spodní části té mapičky. Tak, který má v sobě dole vlastně něco jako kasy, když to tak řeknu, nebo vstupní brány, kterýma procházíte dovnitř. Oni to dřív byly skutečně kasy. Hmm, teď už vlastně teď už tam to. Většina lidí s těma lístkama i chodí, ale kupují se tam i lístky. Jsou tam. No, je to na to snad jedna vyhrazená, tak, jak všichni tak. Už mají lístky předem. Tak. A jakmile jí projdete, tak před váma je nádraží. To nádraží je na minivláček, který jezdí kolem dokola celého toho Disneylandu. Mm-hmm. Teď se to celý rekonstruovalo, už je to hotový a ten vlastně je schopen, tam můžete nasednout a nechat se vyhodit na jedný z x různých stanic. Ale to po obvodu vlastně toho Disney parku. A nebo nemusíte vysednout, což se nám teda taky stalo, protože jsme v jedné části parku na vláček nasedli, protože tam je několik zastávek. Mm-hmm. A objeli jsme celý park dvakrát nebo třikrát, protože nám tam usnulo dítě a my jsme chtěli, aby se vyspal. Tak jsme ho tam nechali, než jsme pokračovali odpolední náloží atrakcí. Tak. Mm-hmm. Když projdete tím nádražím, dostanete se na Town Square, na, na první menší náměstíčko, kde jsou domy, jako řekli bychom, z New Orleans, v tom stylu. Ano. Nádherný, je to celá ulice domů. V těch domech najdete ty candy story, o kterých jsme mluvili, najdete v nich souvenir shopy a podobně. Všechny jsou nádherně dřevěně obložený, vyřezávaný, krovy mají. I ve mně jsou nádherný. A důležitý zmínit je ještě to, že hnedka jakmile vejdete do Disneylandu, tak když obejdete altánek, který je uprostřed toho náměstí, tak u té chvíli už prostě pořád vidíte zámek. Hmm. Pořád vidíte zámek, což je samozřejmě ústřední bod všech pohlednic, tak. Vašich fotek, selfieček a všichni se tam vyfotili tisíckrát. My taky samozřejmě. Ještě zmíním jednu věc hned praktickou. Když projdete tím nádržím, tak vpravo je půjčovna těch kočárků, o kterých jsme mluvili. Ano, tak je to je hodně praktické. Jenom upozorním, před to půjčování kočárků je na jednom místě. Není to víckrát v tom parku, je to tady, si to musíte půjčit. A vrátit taky. A vrátit. No, já bych začal tím, že když jsme tam přišli, tak jsme první kroky směřovali do levý sekce, která se jmenuje Frontierland. Ústřední atrakce byla zavřená, což je Frontierland Coaster, horská dráha. Což a vlastně ona pořád je, že? Už je otevřená. Už je otevřená, super. Tam je vlastně, v podstatě najdete tam jezírko, uprostřed je hora. No, hodně velký jezero teda. No, uprostřed je hora a ta hora je vlastně horská dráha. Potom jezírku jezdí parník. New Orleanský, normální. Lopatkový. Byly tam třeba střelnice, ale je to takovým jako kovbojským stylu? Ano, je to v takovém westernovém stylu, trošku hozený i do toho prvního města právě v těch třeba 20. letech, tak třeba právě to New Orleans nebo tak. Kdy si hrajete třeba rádi hry od Rockstaru, tak bych to dokonale přirovnala k San Denis v Red Dead Redemption 2. Ano. To je přesně dokonalá replika tady to městečko. A celý se to i vždycky tematicky odehrává v nějaký pohádce. A tady právě, když je New Orleans, tak je to princezna a žabák. A když je to western, tak tam najdete malý části z Toy Story, ale skutečně jenom malý. Tam je taky první atrakce, na který jsme byli. A to byl Haunted House, nebo jak se to jmenovalo. Mm-hmm. A je to vlastně dům, strašidelný dům. Ano. Představte si strašidelný dům jako na steroidech. Přesně tak. A rovnou říkám, že my jsme tady posledně zapomněli ještě říct jednu věc, která se teď bude hodit mnohem víc, takže budeme říkat, že jsme na to nezapomněli, ale že prostě jsme se k tomu nedostali a teď se to bude hodit víc a to jsou věkové kategorie dětí. Na co jo, na co ne, co rovnou vynechejte a tohle je jedna z věcí, kterou bych upřímně řečeno, pokud se vaše dítě bojí, prostě vy víte, že se bojí, se v noci budí, tak tam s ním prostě vůbec nechoďte. Pokud víte, že se nebojí, tak stejně to zvažte tak třeba až kolem těch 5-6 let. S 3letým dítětem tam prostě nechoďte, protože je to skutečně strašidelný, je to dokonale interaktivní horská dráha, takže vám najednou za zády vystupuje duch a skutečně se zdá, že na vás sahá, což malý dítě není
schopno pochopit, podle mě. Zmíním jenom, abyste doplním, je to horská dráha, ale taková ta jako ne horská dráha, divoká, je to taková ta klidná, jako vozečky jezdící. A ono, tam myslím, že hraje i roli to, že to není prvoplánovitě děsivý, nutně, protože třeba už ten začátek je, jak jsou ty atrakce v tom Disneylandu takový jako fakt propracovaný a tematický, tak jdete s průvodcem do výtahu a tam už se začne odehrávat příběh v tom výtahu. Není, nepletu si to s Terrorhausem. Ne, je tam velký výtah, ve kterém se začne odehrávat příběh o tom domu. Ten výtah pak vlastně se jakoby rozbije lehce. Mm-hmm. A pak pokračuje, teda už nebudu říkat, a tam už je prostě reje duchu a podobně vevnitř v tom domě. Nemůžeme referovat k tomu tý horský dráze uprostřed jezera, protože ta byla zavřená, ale my jsme o tam teď pokračovali dál po vlastně levý straně celého Disneyland parku k velice zajímavé atrakci, nebo teda za mě velice zajímavý, a to byl Indiana Jones. Já bych se jenom ještě vrátila k tomu, k té atrakci Phantom Mansion. Jenom všechno, jak jsem říkala, souvisí s nějakými filmy, s nějakými pohádkami, a tomu není jinak. Mám pocit, že v tomhletom filmu hrál Eddie Murphy. Aha. A dokonce, když potom vyjdete ven, tak v zahradách jsou takový mluvící hlavy a oni skutečně se hýbají a mluví, což je naprosto pro mě dokonalý, protože oni fakt jako jsou kamenní a zároveň se hýbají a mluví. A to přesně je i v tom Strašidelném domě, mimochodem teda ten film se jmenuje Strašidelný dům, hraje tam Eddie Murphy. Hmm. Takže určitě, pokud chcete být správně naladění, tak je fajn se na všechny filmy a pohádky, než tam pojedete třeba podívat, až takhle na těch větších atrakcích, což tato zrovna je docela veliká. Jo, to určitě doporučuji, tohle je super. Zmíním ještě jednu věc. Na straně toho jezera najdete taky venkovní theater, divadlo. Mm-hmm. My jsme teda tam nebyli na žádný show, ale my jsme tam jako odehrávali nějaký. A taky je tam indiánská vesnička Pocahontas. Mm-hmm. Potom teď jsme prošli na Indiana Jones, což je tematická horská dráha, ale ty tady už si představte opravdu horskou dráhu s loopingem. Ano. Na rozdíl od jiných horských dráh, tato je snad pro mě jediná, která tenkrát fungovala, protože to je i ten Frontierland, která je vlastně jakoby venkovní, že není uvnitř uzavřeného prostoru. Mm-hmm. Ostatní horské dráhy všechny v Disneylandu, tak jsou vlastně uvnitř, že jste vevnitř budovy a jako ten pocit je z toho jinačí. Mm-hmm. Tady jste venku. Sice je to celý tematický, uprostřed je obrovská nějaká majská pyramida. Ano, je to, pyramida, který z těch dílů to vlastně je. Já vůbec netuším. Který z dílů, taky bych to zařadila tak někdy. Temple of Peril. Jak tam jedli ty opičí mozky, to možná? Já nejsem specialista na Indiana Jones, já jenom vím, že se po něm balil šutr v pražském metru, to je něco. Jo, tak to bohužel víme asi všichni. Ta horská dráha teda za mě intenzitou je to tak jako trojka. No, ty nejseš nadšenec úplně. Takhle, já jsem nadšenec do horských dráh, mě horské dráhy nedělají nic. Nejsem nadšenec do atrakcí, které jsou založené na bázi rotace. Mm-hmm. Z toho je mi i hned jako zlé. Jo. Takže nedávám. Centrifugy, mixery, to já vůbec nedávám. Přetížení prostě nedáváš. Každopádně tato horská dráha je strašně super, ale rovnou zapomeňte na to, že tam vezmete děti. Není pro děti, no. Ta je skutečně od nějakého 1,40 m. Většina těch atrakcí, když jsou limitované, tak tam si dávají pozor na to, aby to byl třeba 1,20 m. Tak tady ne, tady je to fakt 1,40 m. Takže ty děti už musí být větší, třeba takový 13-letý dítě, už tam zase v klidu můžete vzít. Ale všude je to z bezpečnostních opatření, tak vždycky jenom vejškou. Hmm. Nikdo nebude zkoumat, kolik tomu dítěti je, ale vždycky se řeší, jak je vysoký. Pak jenom zmíním, vlastně už tato Indiana Jones horská dráha je vlastně v další sekci, která se jmenuje Adventureland. Ta předtím byla Frontierland, tohle Adventureland. V ní byla teda velká část, která byla zavřená, která je velice často zavřená. Ano, konkrétně, ale ne restaurace. Ne restaurace, ale atrakce, konkrétně to je Pirátská pláž, což jsou vlastně, je to pro malé děti, je to pro děti od 3 do 6, jedna část, druhá od 7 do 9, a je to vlastně obrovský hřiště se stromovýma domama a podobně. Jo. Moc hezký to je, já jsem to jako, nebo koukali jsme na to jenom zvenku. Pak je tam Adventure Island, což je zase jako procházení, jsou tam různý pirátské jeskyně a podobně. A poslední část je vlastně domy Robinsonových, když to tak řeknu. Mm-hmm.
což je zase jako procházející. Jsou to spíš takový procházející atrakce, tematický, není to jako nějaká horská dráha. Přesně tak. Parky. Přesně tak. Ale tam jedna část, která vlastně byla otevřená krom té horské dráhy, a ta je naopak strašně, ale strašně moc vhodná pro malinký děti. Tam jsme byli hodněkrát. Tam jsme byli hodněkrát a to je v podstatě takový bludiště plný dioramat z Aladina. Tam Aladina. Ano. Paradoxně je to taková zastrčená atrakce, skoro nikoho tam nenajdete. Mm-hmm. Jenom je to se na procházení, takže to ty lidi úplně nejsou takový ty taháky, ale třeba jako tenkrát, když Matějovi byli 3 roky, tak to miloval. Ano. A fakt jsme tam byli třeba 5x, 6x, fakt jako každý den jsme tam šli se na to podívat, fakt to bylo hezký. Ano, jemu se podobně líbil vlastně Pinokiov dům, který ano. je, no, dům Gepetta, ale který je vlastně zase jezdící. Nedaleko. On je jezdící, ale jak jsme říkali, tak vlastně každá atrakce, když tam čekáte, tak většinou, když potom čekáte uvnitř, tak to má vlastně přizpůsobený interiér pohádce. Mm-hmm. A nemyslím si, že někde jste schopni prokouknout úplně všechny dekorace a detaily, které tam vlastně jsou, než vy se dostanete na A to jsme skutečně čekali klidně hodinu a pořád bylo na co koukat. Je to na tak, hodně místech. Mm-hmm. Je to tak, že tohle to je opravdu super v tomhle tom. A poslední atrakce, na který jsme teda byli a teda mě osobně se líbila velmi, která je vlastně v tomhle tom Adventurelandu, tak jsou Piráti z Karibiku. Piráti z Karibiku je veliká atrakce, dřív byla extrémně populární, byla nová. Naštěstí teď už to bylo trošku opadlo v té době, protože už byla pár let tam zajetá. Představte si to jako obrovský jako průjezd na lodích. Ona vlastně existovala už dřív, ale ne jako Piráti z Karibiku, ale jako Peter Pan. A ano. To byl vlastně kapitán Hook, ono to víc souviselo s celým tím Adventurelandem, než že tam teď jsou strčení takhle ty Piráti z Karibiku, protože tam byl kapitán Hook, celá jeho posádka, tak. Mr. Smee, a vy jste vlastně projížděli tou samou vodní, pozor, vodní horskou dráhou. Jo. Jo, jezdí se, teda nejezdí, pluje se na člunek. Mm-hmm. Čluny jsou vedený kolejnicí, klasicky. Ale to ve vodě. A je tam sešup. Takže tam sešup, ano, máme strašně super věc. Strašně super věc, ten sešup. Ale zase, 3leté dítě, to sjelo jednou. Máme fotku, leklo, že jsme nadskočili a těch pár metrů prostě letěli. Užil si to, ale stačilo mu jo, to jedno. Ale jako bylo to hezký, protože tam všude piráti, bylo to takový jako zase tematický. Jako líbilo se mi to, bylo to jako byla moc tam hezký, i bitva. Jeskně bitva, přesně tak. A když dojíždíte vlastně, doplouváte ke konci, tak projíždíte restaurací. Tam je nádherná restaurace, tam ano. Tam jsou krásné terasy a vy vlastně, když jste návštěvníkem té restaurace, tak koukáte na ostatní, jak tam kolem vás přesně projíždí. Tak. Tím, že ty lidi projedou a hnedka odchází, tak se nemusíte bát, že by lidi na lodích na vás hladově koukali a chtěli to, co vy máte v talíři, protože skutečně oni se na vás podívají, v tu chvíli spadnou, doplujou 10 metrů a odchází pryč. Zmíním jenom, když jsme tady mluvili o těch restauracích, tak jenom doplním do kontextu, že ta restaurace se jmenuje Blue Lagoon. A je to ta jedna z těch table service. Je to jedna z těch nejdražších. No, ale moc hezká teda, jako je to celý takový v jeskyni. Tím ve svý podstatě se dá říct, že je uzavřený Adventureland. Tady jenom, jak Markéta zmiňovala, spousta těch atrakcí mělo původně jako jinačí tématiku a prostě jak se posunovala doba, tak se mění. Takže z Petra Pana jsou Piráti z Karibiku a třeba tady jako byla část věnovaná ještě v době, kdy jsme tam byli v rámci Discoverylandu různým star jako prohlídkám vesmírným a změnilo se to, nebo i velice oblíbená atrakce Space Mountain, tak se to změnilo do tematiky Star Wars, tím, že Disney koupil Star Wars franchízu, nebo respektive brand, ano. Správně, jak bych to řekl, tak vlastně začal měnit i ty atrakce, jo, takže se to hodně mění tam do Star Wars a hodně atrakcí se předělává třeba do Marvelu. Tím, že koupili i Marvel Studios. Je to normální. Disney pořád na nás vrhá svůj obsah, takže potom modifikuje ty atrakce, ale většinou ne k horšímu, řekl bych. Jinak, tohle je vlastně Adventureland. A jde se za princeznama. Jde se za princeznama. Asi nejvytíženější část za mě. Nejdepresivnější. Která se krásně jmenuje Fantasyland. Mm-hmm. Tak prosím vás, pokud nemáte holčičku a máte aspoň jako trošku šanci, tak úplně na severu Fantasylandu najdete atrakci, které se jmenují například Meet Mickey Mouse, Princess Pavilion. To jsou atrakce, na které je asi tak jako 10-kilometrová fronta.
A je to to, že tam jsou ty postavičky a vy se s ním můžete fotit a podobně. Ale pokud holčičku máte, zapomeňte, že se tomuhle vyhnete, protože od rána budete stát v té frontě a čekat, až potkáte ženskou v kostýmu, která zamává. No toho tam je trošku víc, je to jako promakanější, ale ano. Fantasyland je primárně určený pro menší děti. Najdete tam klasické atrakce, jako takový ten děsivý kolotoč, na kterým jsou koně, který jo, na tyči lezou nahoru a dolů. Hraje moc tam zvonkohra. Tam je vlastně tam, ten Gepettův dům. Ano. Je tam taky ty teacups, což jsou vlastně hrnky z Alenky, z Příši divu. No, k čemu bych to přirovnala? Vlastně v Hemlis je teďkon tato atrakce. Tam je vlastně takový kolotoč a vy, když si budete točit uprostřed tím volantem, tak si vlastně dokážete roztočit ještě víc. Mm-hmm. A ty hrnky do toho se ještě točí. Je to takový ten breakdance, ale představte si, že to vnitřní otáčení děláte vy. A vlastně tam jsou labutě, které nejsou labutě, ale je to Dumbo. Je to Dumbo, ano. Dumbo. Pak je tam, co se teda mně líbilo, co mi přišlo dobrý, tak byl Alenčin labirint. Jo, ten byl krásný, ten je skutečně nádherný. Tam jsme teda trošku naráželi právě na ty selfie tyče, protože když jsme vylezli na vrchol, teď jak ona se jmenuje, ta královna srdcová červená? Jmenuje se srdcová královna? Asi, nevím, jak se jmenuje. Nevím. Ale vlastně ona má svůj hrad, že jo, a na tom hradě nahoře je taková krásná malá plošina a odtamtud jsou nádherný fotografie, nádherný selfiečka, protože vy jste vlastně na vrcholu a můžete vyfotit tak 70% Disneylandu, když vylezete na tady tu věžičku. Takže určitě mi to moc doporučujeme. Problémem je, že tam, když někdo použije tu selfie stick, tak vám může skutečně docela příjemně ublížit, což teda nám se stalo, ale nebylo to teda tak nepříjemný, prostě bylo jenom nepříjemný, že vám někdo strká tyčku do obliče. To nikdy není příjemný. Pak teda ještě zmíním, vzadu je tam trošku schovaný, jsou tam vlastně projížďky na takových malých mašinkách. Ano. V rámci různých pohárek jsou tam z toho jako udělaný kusy, což je moc hezký. Tohle je v Legolandu, mám pocit. Je něco taková takovýho. Ta projížďka jako mini Legolandem. A tohle je vlastně to samý. Tady je se projíždí tak. mini a projíždí se různýma pohádkama. Je to tak. A ty pohádky jsou vlastně takový, my v Čechách máme takovou atrakci, Kočičí hrádek se to jmenuje? Jo. Tak tam jsou vlastně zmenšený modely. Hradu a zámku. A zámku a tohle je vlastně podobný, protože tam jsou zmenšený modely právě třeba krásky a zvíře a podobných pohádek. Je to moc hezký. Jo. A tam odtud se krásně dá dostat i... to jsem docela zapomněla, my totiž odtud nemáme ani jednu fotku, takže mě se to docela vykouřilo z hlavy. Ale byly to taky projížďky na lodích. To projíždky na lodích, o čem mluvíš, o tom jsem zrovna chtěl mluvit, to je za mě jako hrozně zajímavá atrakce, která úplně jako vypadá, která není propojená s žádnou pohádkou. Aha. Je asi unikátní. Jmenuje se to It's a Small World. Nebo jsme třeba na to nepřišli? Ne, It's a Small World. Je to vlastně atrakce, která je ve smyslu, jako, že tam jedete vlastně napříč světem, takže jsou tam různý etnické rasy, jsou tam různý způsoby stolování, bydlení, všeho možného a jako ukazuje se tam napříč světem a je to celý jako projíždky na loďce zase udělaný. Mm-hmm. Je to moc hezky nebo moc zajímavě udělaný. Jako za mě je to velice zajímavá atrakce, rozhodně to stojí za to vyzkoušet, ale není to propojené s žádnou pohádkou. Je to spíš edukativní než pohádkový. Nesmíme zapomenout samozřejmě ještě, než se dostaneme k tomu hlavnímu, co najdete ve Fantasylandu, tak už jsme tady zmiňovali, to je Pinocchio a Sněhurka. To jsou dvě velice podobné atrakce, jsou hned vedle sebe. Zase je to na bázi projíždění se na vozíčku, nebo respektive v malinkém vláčku vnitřkem a jsou tam výjevy z těch pohádek. Ano, je to v podstatě, jako kdybyste se dívali na tu pohádku, tak kdybyste tou pohádkou projížděli. Zase velice hezky zpracovaný. Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. No a samozřejmě to největší, nejzajímavější je zámek. Princeznovský Sleeping Beauty Castle, přesně tak. Trošku je jeho jedna hlavní část, pak ale ještě pod sebou má dračí sloj. A na to pozor, protože to je tam strašně, ale strašně špatně značený. A my jsme tu dračí sloj hledali dohromady asi 3 dny. Je to tak. A skutečně až ten třetí den, kdy jsme si mysleli, že jsme skutečně asi trubky a nějak jsme něco špatně pochopili, tak jsme našli vchod, který je tak zvláštně zastrčený z boku toho hradu, toho zámku.
a dostali jsme se pod ten zámek a tam skutečně je drak. Skutečně, když přijdete na to určité místo, kde se zapne ten senzor, tak ten drak se probudí a vychrlí na vás neuvěřitelné množství páry, což zase pro malé děti je docela zajímavý. Jinak myslím si, že všechno, co jsme tady zmínili z Fantasy Landu, je naprosto ideální, už třeba od 2-3 let. Obecně bych řekla, že ten třetí rok je teprve rok, kdy je dobrý nevyhodit peníze z okna a to dítě vzít sebou. No. Do té doby jsou to vyhozené peníze. Hmm. Protože ty děti si nebudou absolutně nic pamatovat. Ale z vlastní zkušenosti víme, že synovi je 7 a pamatuje si naprosto dokonale zatím téměř celý Disneyland. Je to tak, no. Zmíním, to je asi jako to hlavní v tom castlu, ještě jsou samozřejmě jako ve všech atrakcích, najdete souvenir shopy. Ten Fantasyland je takový, jako, že tam jsou takový drobnější atrakce, zajímavější, dá se tam jako strávit. Mně to úplně nevyhovovalo z toho pohledu, že pořád na to byly fronty a prostě člověk si užil to, že se jezdil dokola na Dumbovi prostě, jo, což takový jako OK, ale to si můžu tady na každý pouti sehnat. No a poslední část toho Disneyland parku, nebo poslední atrakcová, která třeba mně se líbila nejvíc osobně, tak já myslím, že většině dospělých času. Lidí se bude tady ta část líbit nejvíc. A to je Discoveryland, kde teda je krom jiného, zmíním, co tam je, tak je tam veliká atrakce Buzz Lightyear, Laser Blast, kde Markéta má rekord za nejvíc střelených ufounů. Jsou to vlastně vozičky pro dva a každý dostanete laserovou pistoli a projíždíte vlastně příběhem Toy Story a střílíte tam do ufounů a sbíráte skóre. Je to moc hezky udělaný, líbilo se mi to. Pak je tam drobná atrakce, to je vlastně něco jak ty lítející koberce s Dumbem a to je Orbitron. Zase se tam jenom točíte. Ty jsi řekl lítející koberce s Dumbem. Aha, pardon, oni tam jsou... Jsou totiž takhle ty labutě několikrát, akorát, no já říkám labutě, ale v podstatě princip známe. Jo, natyčí nějaký tematický sedadlo, buď to může být labuť u nás, a tady je to Dumbo, nebo to jsou právě létající koberce, nebo to jsou rakety ze Star Wars. Takže jinak je to prostě pořád ten samý princip, jo? Že tam není nic moc navíc. Je to tak, no. Pak zmíním, co se mi třeba líbilo, bylo zajímavá, sice drobnější atrakce, to byla ponorka kapitána Nema, která fakt Nautilus, opravdu potopená ponorka ve vodě, kterou procházíte, moc hezky vlastně zpracovaná. A je to muzeum, a je to moc hezky zpracovaný opět, jako všechno tam. Atrakce, na který jsme nebyli, a to je Autopia. Ona je to dobrá atrakce, ale byly na ní dost velký fronty, nefungoval na ní fast pass a zase nečekat na to, co nám úplně nechtělo. Představte si to tady, jako dřív to bylo docela běžný, teď už jsem to na českých poutích dlouho neviděl. Buď máte autodrom, nebo existovaly takový jako autíčka, kde se jezdilo dokola, nebyly v žádný drážce, byly to vlastně motokáry, nabíjený vlastně, nebo jezdící na elektřinu, protože ta země probíjela. Mám pocit, že jsi takovýho jako otevřeli v Kutný hoře vedle bobový dráhy a zároveň něco podobného v Brně v indoorovém parku Bruno a potom v Ostravě v indoorovém parku Žirafa. Jo, je to tak. Je to ale tak. To je samozřejmě desetina toho, co máte k dispozici tady, protože tady je to skutečně, já nevím, na kolika stovkách metrů čtverečních se nachází tenhleto auto, ten autodrom, autodráha. A tam jsme nebyli i kvůli tomu, že zase tato autodráha má docela striktní opatření a omezení ohledně výšky řidiče a ohledně toho, kdy můžete v tom autě být sám nebo nebýt sám a popravdě se do něj docela špatně vejde velký dospělej a menší dítě. Je to tak, no. No, takže i proto jsme zrovna tohle vynechali a spíš jsme mnohem víc navštívili asi nejúžasnější. Pro mě jo, Pro mě jo, a to byl Space Mountain. Určitě. Jeho druhá generace, teď už je třetí generace teda. A je to vlastně, obecně to patří to k jednému z nejpopulárnějších dlouhodobě atrakcí v Disneylandech, nevím, pařížským. Je to vlastně obrovská horská dráha uvnitř a smyslem je tady zase tematicky to jako opravdu, že mise raketoplánu na začátku vlastně celá ta atrakce je vlastně, vy zvenku vidíte kanon, který vystřeluje raketoplány.
A vy jste taky vlastně vystřelení jakoby tím kanónem. To přetížení je tam docela je to, silný. Je to do obrovského kopce. Tady a jenom velký tip. Počítejte s tím přetížením, protože naprosto pravidelně jeli jsme tam 9x a řekla bych, že jenom ve 3 případech jsem se hodně silně neuhodila do hlavy o zadní část sedadla. Když si sednete normálně, nebo sednete si opřeně v klidu relaxovaně, jak je to OK. A pak vlastně na vrcholu propadnete a pak letíte už prostě vesmírem. Po tmě vidíte jenom planety a vlastně nevidíte, co vás čeká. A jestli jste vzhůru nohama nebo ne, tak to stejně ani nepoznáte, protože je tam celou dobu tma a svítí tam vlastně letkový osvět. A je to fakt super. A když to vychytáte, můžete tam běhat pořád dokola naprosto bez front. Chodili, no. Jako občas se to stane, že a vůbec obecně bych řekla, že tady to docela frčí, že ta doba čekání je někdy kolem 35 minut, což už je docela v pohodě, to bývá no, těch... a pak se tam dávalo kolem 10 a když vám to ukazuje, tak chce čekání 10 minut, prosím vás, tak to znamená, že tam není žádná fronta, to znamená těch 10 minut je na to, abyste to prošli základ. Tím vnitřkem. A tady no, je výhoda, že ten Space Mountain totiž je připravený na dvě sady vozíčku. Jedna dojede, vykládá lidi mezi tím, druhá už odjíždí a jako vyjde to přesně tak, že jako než se vylodí na lodi, tak to jde, že to jede vlastně non-stop. No a pak tady ještě zmíním je hrozně zajímavá věc, Videopolis, ano. Což je veliký vlastně theater. S velkou popcornárna. Třeba. Mají tam spoustu druhů popcornu. A vystupují tam třeba kapely, že tam přijede kapela ano. Dětská ze střední školy z Ameriky a prostě tam hraje. Ano. Jo, nebo tam je Star Wars představení. A je to takový, jako pro nás to bylo takový jako resting place, my jsme tam chodili odpočívat. Ano, je to tak. Je to tak, ono totiž takhle, ještě řeknu, že když procházíte z Fantasylandu do toho Discoverylandu, tak ono to na mapě vypadá, že to je co by dub. Ale upřímně řečeno, ta cesta tam je velmi dlouhá, když jdete za den. A pokud máte menší dítě, tak počítejte s tím, že po Fantasylandu během toho přechodu vám usne. No, to i v 5 letech to dítě prostě usne, protože jste navštívili Fantasyland, tam jste ho totálně vyčerpali, on se vyčerpal. A nadejchal si spoustu té atmosféry Disney a teď prostě najednou koukáte po nádherných odpočívadlech, květinových záhonech, živých plotech protkaných růžema, ale pro děti je to samozřejmě taková krásná okolébavka. No a zatím ještě najdete jedno z mnoha nádraží zastávek, ale jsou tam i vlastně Star Tours a Discoveryland Theater, což jsou věci, které byly zavřený, ale už se začínala tenkrát přestavba vlastně nějaké Star Wars. Už a teď tehdy to předělávali. Teď popravdě je to tak, že ze Star Tours a Videopolis je Star Wars a z toho teatru, Discoveryland teatru, tak je Marvel. Super. Jo. Tím máme projít atrakce a já bych zmínil teda ještě jednu věc. Před zámkem, mezi zámkem a tou jakoby New Orleanskou promenádou tak je Central Plaza, veliký kruhák nebo veliký kruhový náměstí. A to se používá primárně na to, že během dne, teď nevím, jestli jedna nebo dvě, ale street parade, průvody, tematický, alegorický, obrovský průvody, ano. Což je tam běžná součást. Je totiž docela normální, že když přijedete do Disneylandu, vždycky přijedete v nějakém období. Přijedete v ročním období, jaro, podzim, no zima moc ne, a léto. A oni vždycky připraví tematicky celý park. My jsme tam byli vlastně po Velikonocích a všude v těch, ne v těch tematických, takhle, ne v těch tematických, že jste třeba uvnitř těch atrakcí nebo uvnitř toho parku, ale takhle v těch obecnějších plochách na volné trávě a tak, travnatých plochách, tak tam jsou většinou umístěny třeba dekorace. Tam byly obrovský vajíčka, zhruba 1,20 m vysoký a 80 čísel široký a všechny ty vajíčka tak byly třeba Chip, Dale, prostě to takové různě pomalovaný, že pořád potkáváte a narážíte na to téma. My jsme tam byli vlastně na jaře, když se vítalo jaro, tak se dokonce jmenovalo Vítání jara, tak se jmenovalo celé to období, všechna ta para, ty parade, co tam dělali, ty, jak se tomu řekne, ty alegorické vozy a ty, ne promenády, ale průvody. Průvody, pardon, tak jsem mohl vzpomenout. No, a to je v podstatě asi
to hlavní z toho Disneyland parku. Já myslím, tak? Že jo. Jako ono to vypadá, že jsme to tady jako vychrlili a tohle za den stihnete, ale věřte tomu, že to nestihnete. 2 až 3 dny, jenom tohle to. Ano, fakt jako, jestli si to chcete užít a chcete být v klidu a ty děti tolik netrápit, tak skutečně jako to chce ty 2-3 dny jenom tohodle. No a vedle vlastně můžeme překročit k Walt Disney Studios, který jsou, já bych typnul tak poloviční, co se týká velikosti. Mm-hmm. Zhruba možná třetinový, nevím. A jsou víc edukační. Jsou víc edukační, jsou víc pro dospělí za mě. Jo. A když to projdeme, tak jako zase vlezete dovnitř, přijdete si jako, že jdete do filmových studií, vevnitř zase jsou živý kapely, restaurace, kavárničky, vlastně půjčovny, kočárku. Ne, ulicí, ale studiem. Studiem, obrovským. Přesně tak. A rovnou přijdete do Studio One. Což je obrovský hangár. Kde je spousta rekvizic filmů a podobně. Najdete to tam hrozně moc. Restaurace jsou tam. Restaurace, moc příjemné restaurace a pořád tam hrajou jazz, což teda je naprosto dokonalý. Jenom upozorním. Nenechte se strhnout, protože se velice snadno necháte strhnout. Vyšlete nejrychlejšího člena vašeho týmu, nejrychlejšího člena rodiny, okamžitě, jak vstoupíte do těchto studií, nekoukejte, co kolem lítá, protože toho bude hodně, nechte ostatní, ať se koukají a leďte k Ratatouille nebo k druhý nejoblíbenější horský dráze, která byla v tématu Hledá se Nemo. Crash Coaster. Tyhle dvě horský dráhy, pokud si nezabukujete na Fastpass hnedka ráno, nemáte šanci. Jsou věci, na které jsme neměli šanci ani my, což byly Toy Story, ty vojáčci s padákama. Tomu se dostaneme. Tam jsme nebyli. A já jenom zmiňuji, co je potřeba, pokud jako chcete si to zabukovat, abyste to stihli. A pak to byla ještě jedna, ale to už nevím, to už si vzpomenu. Disclaimer, je to před 4 rokama, třeba teď jsou ty atrakce jinačí, možná to být někdo jiný, ale to princip je stejný. No. Princip je stejný. Když teda vlezete dovnitř, tak pak hned najdete vedle, já bych začal těma jako primárně edukativníma věcma. Mm-hmm. To zatím Studio 1 jednak je Cinemagic a Animagic, si to nevím, jestli to říkám dobře. Určitě. Jedno je vlastně něco jako veliký kino, kde probíhají různý scény ze slavných filmů a druhý zase je to samý, ale z animovaných. Co je ale zajímavé, třeba Marky se to líbilo hrozně moc, to je Art of Disney Animation, což je... To bylo. To si popiš ty, protože to tebe hlavně vzalo. Mně se to taky líbilo moc teda, ale ty na to máš větší vzpomínky. To je vlastně ta obrovská budova, mm-hmm. kterou poznáte hned, jak vyjdete z toho hangáru s tím studiem. Mm-hmm. Protože na té budově sedí ten krásný Disneyho Mickeyho klobouk z filmu Fantazie. Mm-hmm. Kdy si Mickey zahrál Čarodějova učně, tak to byla velká paráda. Ten máme doma, jsme zmiňovali jako suvenýr. Ano, ano, ano. Ten si samozřejmě jsme si museli koupit. No a tady co bylo vevnitř? Tady v tom sále, tak vlastně tam nepochodíte, pokud neumíte anglicky. Jako rovnou vám nebo řeknu, francouzsky. No nebo francouzsky, ale rovnou vám řeknu, že kompletně tady v těch studiích, pokud se chcete něco dozvědět, tak pokud neumíte anglicky, budete mít velký problém. Protože všechny prohlídky, edukační, vysvětlivky, vtipy, prostě všechno, co můžete úplně ve stejném duchu narazit na to i třeba v Universal studiích v Americe, tak je v angličtině. Takže pokud neumíte anglicky, děti neumí anglicky, tak je tam netahejte, je to víceméně zbytečný. Když jsme tam byli my, tak nás provázeli pohádkou, kterou naprosto zbožňuju, protože jsem prostě v základu asi trošku emancipovaná, to je Mulan. Mulan teda je teď aktuálně přetočená znova do filmové podoby, je naprosto skvěle zpracovaná podle mě. A tady se vlastně člověk, animátor, který tam se vám věnuje a zbytku publika, tak se zaměří na postavičku draka.
na postavičku draka Mušu, který vlastně doprovází Mulan a je takovou tou vtipnou složkou. Ono totiž, když se potom podíváte, což vám tam teda taky vysvětlí, tak každá pohádka od Disneyho má nějakou doprovodnou postavičku, která dětem vlastně převypráví příběh trošičku, trošku dopomáhá v těch místech, kde by to třeba nemuseli pochopit a zároveň udělá takovým jako veselějším, vtipnějším. No a oni nám tam ukázali, jak vlastně tato postavička vznikla, kolik designérů se dohadovalo, jak by měla vypadat, jak by měla být velká, jakou by měla mít barvu, kolik by měla mít hlav, rukou, nohou, ocasů, prostě všeho možného. Fakt jako neuvěřitelný proces. Není to tak, že vy koukáte na Disney pohádku a říkáte si, jo, jo, to prostě někdo vychrlil hnedka z prvního brka a bylo to hotový. Ne. Tady to studium vám právě ukáže to, kolik práce na tom strávili, jak strašně dlouho trvalo, než mu dali tu osobnost, kterou on potom vlastně měl vám ukázat v tom filmu. A tím se zabývá potom i většina tý další, těch dalších částí v tady tom velkém sále, kdy vám třeba přijde zase jiná animátorka a ta vás naučí, jak nakreslit jednu z těch postaviček. My jsme kreslili medvídka Pooh, jiní lidi kreslili třeba Mickeyho a podobně. No. Tak to je taková jako zábavná interaktivní část, která má asi 15 nebo 20 stolků a každých, já nevím, 20 minut se tam takhle někdo vystřídá. Takže určitě, pokud jsou všechny stolky obsazený, tak se nebojte, za 20-30 minut, tak se vám bude věnovat někdo jiný, takže je to v pohodě. A zbytek je vlastně zase výstava. Najdete úplně, ale úplně první animovaný film, což je vlastně Tanec kostlivců. Ten tam hraje pořád. Vidíte potom, jak vznikala první úvodní znělka, která se vlastně po několika desetiletích vrátila na zpátky na začátek. Zpátky na začátek všech Disneyho filmů, což je vlastně Mickey Mouse ve své původní podobě, jak kormidluje loď. Jo, a píská. To taky bývá to vlastně někde na začátku těch filmů, viď? Tak, no teď už se to právě vrátilo. A do toho je vlastně tam velikánská výstava všech postaviček, jak vznikaly, jsou tam jejich modely, je tam právě, která postavička mě osobně zaujala, byla Uršula z Malé mořské víly, kdy vlastně si uvědomíte, že Hans Christian Andersen žádnou Uršulu úplně jako nezmiňoval, byla to vlastně podvodní čarodějnice, ale jak vypadala, to se vlastně nikdo nikdy nějak jako nedohadoval. A Disney si dal za úlohu a svým kreslířům, jak vlastně bude ta Uršula vypadat. Takže víme, že to je ohromná fialová pompadour chobotnice s plnými diva prostě tvary, s bílými vlasy, jako skutečně neuvěřitelně charismatická, zajímavá a úplně odporná. Jo, prostě takhle jsou tam vymyšlené všechny věci, plus to, jak bude vypadat zvíře v filmu Krásná zvíře. Takže já rozhodně jsem tady z toho byla strašně, strašně nadšená a další věc, co mě tam strašně, strašně nadchla, byl Lilo a Stitch. Lilo a Stitch je další atrakce v levý části a to je vlastně, to patří do té sekce jako live atrakcí, to znamená, že to opět byla jako live show určitý časy. Což jsme nevěděli, ale ono celkově to studio, Walt Disney Studios je hodně postavený. To, co tady Markéta celou dobu říkala, to je taky live atrakce, že se tam učí tý časy. Je tady live atrakce v podobě kaskadéru, je tady live atrakce v podobě třeba toho Lilo a Stitch a tak dále. A ten Lilo a Stitch to bylo taky super. Jo, já ale když říkáš live atrakce, tak já totiž, to, co jsme nevěděli, byla ta personalizace, která nás tam úplně, ale úplně rozsekala. Protože my jsme všichni zvyklí na to, že v určitou hodinu začne určitý představení, ať v publiku sedí ten nebo ten, nikoho to nezajímá, bude to pořád stejný. A v tomhle to nás Lilo a Stitch neuvěřitelně překvapilo, protože viděli jsme všichni scénu z Jurského parku. Scénu z Jurského parku, kdy Hammond, vlastně zakladatel Jurského parku, na začátku v prvním díle předvede těch svých pár testovacích hostů do parku a začne si povídat se svojí předtočenou verzí na obrazovce. A s tímhle my jsme počítali. Pán animátor se tam baví s předtočenou verzí Stitche, která byla na obrazovce. A tak na to koukáme, bylo to docela vtipný. A najednou Stitch začal s náma mluvit.
Takže... A reagovat, ano. A reagovat, ptát se, odpovídat. A my jsme si uvědomili, že to není žádná předtočená show, že skutečně někde v pozadí bude člověk navlečený do toho snímacího obleku. A, ano, a bude prostě reagovat. Bude tvořit styčí přesně vás. Tak. A bude vlastně komunikovat s náma a tím pádem jsme si uvědomili, že tam není jenom jeden animátor, ale dva. A děti z toho byly naprosto nadšený a my teda na to koukali fakt jak... Jo, to nás hrozně překvapilo, no. Fakt jak péra z gauče. Já bych zmínil ještě vlastně, dá se říct, že no, poslední, možná předposlední z těch edukativních atrakcí. Je to atrakce, kterou my jsme na velice podobný byli teda v LA v Universal Studios. Mm-hmm. Tady tomu říkají Studio Tram Tour. Je to vlastně logika je úplně stejná. Posadí vás do takových otevřených autobusů nebo minivláčku, nebo jak to říct. A projíždíte vlastně mezi ukázkama třeba z filmů nebo ze speciálních efektů. Někde kolem vás bouchnou nějaké věci. Ano. Jak něco uděláno, zautočí na vás žraloka podobně? Já bych to porovnal, že tohleto v tom Walt Disney Studio bylo něco, jako když jdete na horskou dráhu na Matějský a pak jdete na horskou dráhu třeba právě v Disneylandu. Když porovnám tenhle tu tram tour v Disneylandu a tu tram tour v Universal Studios. Jo, takhle. Aha, tam tak jako v Universal Studios to je úplně jinakší level, tam jdete do metra, padá na vás náklad, a všechno vybukuje. Pravdou je, že pro nás a to my jsme na to specializovaný. Pravdou je, že pro nás to možná byla, dá se říct, nevýhoda v tu chvíli. Protože ten, kdo nebyl v klasickém Universal Studiu a nebyl tady, ano, tady v tom vlastně studijním ty autodráze s tou ukázkou, tak by stejně byl pořád nadšený. My jsme zažili něco lepšího a proto jsme na to koukali možná trošku zpatra a dá se říct neprávem. Já bych asi možná v rychlosti trošku projel ty malinkatý atrakce, protože zase tady najdete Aladinův lítající koberec, což je zase v labutě. Pak autíčka, na čem jsme byli autíčka. To jsou vlastně zase ty Alenčiny, hrníčky, otáčení. Ano, a je to jakože v tématice aut. Ano, auta. Pak je tady celá sekce Toy Story Toy Playland. Story. To jsem teda, musím říct, že to bylo fajn. Tam jsme měli akorát velkou smůlu, tam skutečně to, co je nejzajímavější, tak je Toy Soldiers Parachute Drop, což je právě to, že vás vyhodí. A tam jsou teda strašný fronty. Tam jsme to nestihli. On to celý tím funguje na bázi toho, že to je vlastně zvětšený hračky a tam je tam ten parašut drop, kde vás vytáhnou jako vojáčky a pak vás schazujou dolů. Ano. Na čem jsme se dostali, to byl pes Slinky, což je vlastně něco jako v Čechách Loch Nesska nebo něco takového. Je něco takového jako Loch Nesska, jak se tam hází ty míče do prostřed. No, jestli jezdíte tohle, kolem dokola, je to docela dobrý. Tohle je vlastně to samý. A pak je tam autíčková dráha, což je vlastně taková, u nás se používá taková ta loď. Do účka, která vítá nahoru a dolů. Ano. Všechny tyhle ty věci jsou v podstatě vhodné pro děti, no. Jenom na ty parašutisty, tak to chce, aby to dítě bylo vyšší než 81 cm. Takže pořád se bavíme o nějakým 3-letým, 4-letým dítě, který už v pořádku splňuje tady ten požadavek. Tak, pak jsou tady dvě atrakce, které jsme navštívili. Jedna už by dala zmínila, je to ten Crash Coaster, což je zase klasická horská dráha, tentokrát do tematiky nemá obrovský fronty, takže ale to jsme zdali. Střídé efektama, ale jako rychlá. A pak zavřený je rock'n'roll coaster z Aerosmith. Ten je teda zrušený už a dělá se z toho něco jiného. Na tom jsme taky nebyli. No a pak už jsou tady za mě poslední 3-4 atrakce, které byly super, které jsme si jakoby prošli. Hodně vychutnali. Začal bych asi z vrchu, to jsou kaskadéři, live show, určitý čas, kde kaskadéři skáčou v autech, na motorkách. Ano, to je skutečně zajímavé. Zajímavý je samozřejmě, že to je tematicky, že ty autíčka jsou jako z Cars, z filmu auta. A podobně. Je tam je vlastně tematický. Blesk McQueen. Ano, Blesk McQueen. Tady náš tip trik byl hned zatím, je ta burgerárna, výborná, jo. Jo, zase. Klidná. Zase to koresponduje s těma autama, s tou Route 66, je to prostě ten klasický vagón předělaný do těch červeno-bílejch barev s těma červeno-bílejma čtverečkovejnýma ubrouskama, s těma načančanejma servírkama s rudou rtěnkou a takovou tou velkou rolí, no, roličkou vlasů nahoře nad čelem. Skutečně nádhera. Nádhera a jídlo výborný. Jo, to bylo super. Pak je tady atrakce Armageddon. Což je atrakce ve stylu, kdy jdete dovnitř s průvodcem a zase procházíte v rámci toho filmu Armageddon, je to jako, že procházíte vesmírnou lodí, je to s efektama, jste tam třeba na
řídící palubě, ty tam začne jako povybuchovávat elektrika. Byly. Tak to už si taky nepamatuju. No, a je to takový jako, takovýhle atrakce třeba jsou hodně v tom Universal Studios, třeba ano. něco jako Terminátor tam byl a podobně. Takže není to špatný, není to bomba, ale jako není to rozhodně špatný. Tenkrát si dovolím říct největší atrakce a nejnavštěvovanější byl ten Ratatouille, který... Což za mě teda atrakce je jedna věc, ale druhá věc je to, že okolí. Okolí bylo dokonalý. Třípatrová fontána, naplněná těma krysama a láhvema od šampaňského, z těch lahví tryskala voda. To teda na mě tam je celý postavený velký. Jako francouzský domečky, ano, restaurace. Ne francouzský, ale pařížský. Jako fakt si přijdete jak v centru Paříže, tam je to fakt nádhera. A ta atrakce je ve stylu, že to je vlastně zase něco jako horská dráha, ale s 3Dčkem, točíte se tam, jezdíte tam a jste vlastně jakoby z pohledu té myši. Z pohledu myši, když vás zvoní kuchař. Ano, když vás zvoní kuchař a je to vlastně prožíváte příběh té myši. Takže trošku lekačky, tak, samozřejmě do toho adrenalin z toho, že s váma jede ten vozík, tak. Točí se, najednou začne padat, najednou vás samozřejmě něco polechtá třeba. Tak, a jako, tak. Takže to je to hodně, hodně interaktivní záležitost, proto je teda taky tak oblíbená. A tam i s Fastpassem jsme teda čekali. Do 6 do večera, no. Naštěstí vy tam nemusíte čekat, prostě jdete pryč. Tam i s Fastpassem, tak jsme čekali třeba hodinu. Jo, aha, tak to už si nepamatuju. No, tam jsme čekali strašně dlouho. Dokonce tak dlouho, že jsme tam stihli udělat jako několik fotografií. A to jsme se, upřímně řečeno, dostali do poslední pětiny té fronty. Takže já vůbec netuším, co v tu chvíli dělali lidi, kteří začali tu frontu od A a nešli rovnou k nějakému X-ku třeba. No a poslední atrakce... Pro mě nejlepší. Pecká bomba, úžasný. A kdo neviděl ten seriál, tak si nezasloužíte jako tam vůbec být. Je to Twilight Zone Tower of Terror. Je to obrovský postavený hotel, vysoký. Opravdu já nevím, kolik to mohlo mít. Třeba normál by to měl třeba 10, 11, 12 pater, něco takového. Já taky myslím, tak 70, 80 metrů měl tak. Na výšku ten hotel. A už když jdete dovnitř, tak je tam prostě vstupujete do lobby hotelu, kde jsou pavučiny, kde je to zaprášený ano. A je potřeba znát jako Twilight Zone, celou tuto sérii nebo seriál. Mimochodem, pokud to neznáte, jenom rychlý úvod. Twilight Zone je seriál z 50. 60. let z Ameriky. Je to naprosto dokonalý předchůdce všech seriálů sci-fi záhadných, jako je Věřte, nevěřte, Krajní meze, já bych řekla Akta X, dejme tomu i, a takový všechny ty... Já bych řekla Krajní meze, tomu mají asi úplně nejblíž. Faktor psí a podobně. To skutečně s tím koresponduje asi nejvíc. A vy se vlastně ocitnete v tomhle hotelu na začátku a po celou dobu jste jakoby součástí jednoho dílu, jedné epizody tohodle seriálu. Co vás tam čeká, vám ani nebudu říkat, protože to si myslím, že zaslouží trošičku překvapení. No a tím se asi budeme s Disneylandem pomalu končit. Já teda nevím, jestli máš ještě něco, co bys dodal. Já si myslím, že jsme dali takový jako rychlej přehled a všechno, co v tom Disneylandu najdete, co najdete za atrakce, jak v Disney parku, tak v tom Walt Disney Studios. Samozřejmě ono se to každý rok lehce mění, lehce obměňuje, jak jsme říkali, ale myslím si, že pro ten základní přehled to rozhodně stačí a je to super, takže doporučuju. Tím asi uzavřeme celý téma Disneylandu, jsou to tři podcasty za nás, vyplatí se to, je to fajn zážitek a stojí za to tam podle mě minimálně jednou s těma dětma jet a užít si to. A je víceméně už jedno, jestli zvolíte tu levnou, střední nebo drahou variantu, ale my doporučujeme, Brabčáci doporučujou. Tak jo, díky, mějte se a u nějakého dalšího dílu se budeme těšit. Čau.